tvorbě motivu, já bych řekl, že mě inspiroval celý život. To není to tak, že koukáš na nějakou věc a chceš s ní něco vytvořit, že prostě během života, že do sebe nasaješ veškeré svoje prostě zkušenosti a pak už prostě to dáváš do nějaké tvorby. Ty tři malby jsou sjednoceny jednou myšlenkou, prostě pocitu. Když se člověk nachází v nějakém místě, které moc dobře zná, aby ho vnímal trošičku lépe, potřeboval by zavřít oči. Třeba když jste v přírodě, když jste někdy na pláži a tak, abyste lépe vnímali to, co je kolem. Parta je skvělá, práce je skvělá, počasí skvělé. Je to dobrá, jako náročná práce, ale velice, velice dobrá.